Šárko, dneska jsme na premiéře muzikálu Bodyguard. Máte ráda film, který mu byl předlohou? Já ho miluju, to už je takovej, řekla bych, až jako kultovní film, takže ano. A myslíte si, že se Eva Burešová popere s grácí, vlastně z Whitney Houston, z její roli? Určitě. Eva je úžasná zpěvačka, má nádhernou barvu hlasu, takže já se na její výkon neskutečně těším a myslím si, že to bude fakt jako hezký představit. A můžou vás vlastně teďka vůbec diváci vidět na nějakém jevišti? Momentálně hrajeme hru Prezidenti ve Strašnickém divadle, nedávno jsme měli premiéru a chtěli bychom, aby naše představení bylo taky zájezdový, aby jsme byli blíž k lidem i v jiných městech než jenom v Praze, takže to je teď momentálně taková jakoby nejhlavnější moje činnost a radost. A vy jste vlastně měla poměrně dlouhou pauzu, že jo? Nějakou dobu jste byla v muzikálech, potom najednou o vás nebylo vidu ani slechu. Kdy přišel ten zlomový okamžik, že jste si řekla, chybí mi to, chci se vrátit? Ono to tak vyplynulo ze situace, protože já jsem vlastně žila na Slovensku, tam to úplně jako nedopadlo po několika letech, takže jsem se vrátila domů, chviličku jsem jakoby zvažovala vlastně, co jako budu dělat, ale přišla nabídka do muzikálu Robinson Crusoe a pak už se to tak nějak jakoby tak přirozeně postupně pomaličku začalo zase nějakým způsobem vracet k normálu. Jaký to pro vás vlastně bylo, protože samozřejmě byla jste mnohem mladší, když jste, a teďka vlastně jste jako... Bylo to už po třicítce zase do toho naskočila. Cítila jste, že je to třeba nějakým způsobem už těžší, že přece jenom člověk možná, byť je to hrozný, té energie začíná mít trošku míň? Je to tak a hlavně jako je to vlastně... Vy se jako vrátíte a jako nikdo na vás nečeká, protože vlastně je spousta nových a nadaných a krásných lidí, čerstvě, já nevím, po konzervatoři a jsou to neskuteční talenti a najednou prostě přijde nějaká skoro 35 a myslí si, jako, že to jako bude tam, kde to bylo, tak to vůbec není pravda. Je fakt, že ty poslední 3 roky jako opravdu ne, že bojuju, ale není to úplně jednoduchý. A jak vlastně vzpomínáte na tu vaší éru superstar, protože to už je strašně, to už je dost let? Kolik to je, 20 let nebo kolik? No, příští rok už to bude 20 let, což je teda jako peklo, ale já na to vzpomínám strašně ráda, to byly prostě krásný léta, byli jsme sice jako děti neskušený, ale učili jsme se a pracovali jsme a bavilo nás to, bylo to jako veliký, bylo to i náročný, ale bylo to krásný období. A jste třeba s někým ještě v kontaktu z té původní party, první? Jo, tak průběžně jsme v kontaktu, já nevím, třeba s Juliánem, se Standou Dolínkem, se Sámerem, s Martinou Balogovou, občas jako o sebe někde zavadíme nebo si napíšeme a tak dále, ale jako já bych třeba osobně byla radši, aby jsme se stýkali osobně, to bych jako byla úplně nejradši. A neplánujete ke 20. výročí nějakou velkou party? Jako jo, mně by se ten nápad líbil, takže vyzývám kolegy ze Superstar, jako pojďme laskavě něco spunktovat. A když se podíváte, jaká je vlastně Šárka dnes a jaká byla tehdy? Ale je fakt, kolik vám bylo? Strašně málo, ne? V té době. Mně bylo 16, ale to mi bude 36. Takže to se nedá absolutně... To je nesrovnatelný rozdíl. To si pak radši dáme skleničko, vám to povyprávím, to bude na dlouho. A co vlastně u vás teďka v poslední době novýho, kromě toho, že hrajete v novém představení? Já úplně nějaký jako extra novinky nemám, prostě já tak nějak jako jsem, žiju, věnuju, nebo jsem nejradši, když jsem s rodinou, mám teďkon radost z toho představení a třeba zrovna jedna z těch věcí, jako jaká jsem byla, jaká jsem teď, já tomu nechávám volný průběh, jako co přijde a je to fajn, tak z toho mám samozřejmě radost a se vším ostatním se nějak poperem. No a co svatba? Nic se neplánuje. Nic se neplánuje? Ne. A co rozšíření rodiny, vím, že, pardon, je to takový citlivý téma, ale jestli něco se rýsuje... To je osud, já to nechám na přírodě, zatím nic.